Ahoj, já tě zdravím a vítám tě u nového videa na Battlefield 2042. Až než začneme, tak bych byl rád, kdybyste na tento kanál dali odběr, protože nepodpoříte tak jenom mě, tak i nás jako celkovou československou Battlefield komunitu a podpoříte tak i budoucí content pro Battlefield 2042. Dále bychom byli rádi, kdybyste se připojili na náš Battlefield.cz.sk Discord kanál, na který máte v popisku videa odkaz, a teď pojďme na hlavní věc. Včera 15.9. ve večerních hodinách nám generální manažer DICE Oscar Gabrielson a vývojářský tým společně oznámili, že Battlefield 2042 bude bohužel odložen. Dobrá zpráva na tom je to, že Battlefield 2042 nevyjde příští rok, ale vyjde ještě tento rok, protože Battlefield 2042 je odložen pouze o měsíc a vyjde 19. listopadu neboli 19. novembra. Společně s tímto oznámením nám ještě pár DICE vývojářů oznámilo to, že chtějí Battlefield 2042 doladit a co si budem, asi nikdo z nás nechcete druhý Battlefield 5, který bude vydaný na sílu s hodně buggy, problémy a nevydaným contentem. Já sám za sebe si myslím, že měsíc navíc není úplně tak strašný. Aspoň Battlefield 2042 bude víc doladěný a snad budeme mít vydání bez jakýchkoliv problémů a budeme moci v klidu hrát. Další věcí je Open Beta, která byla slíbená na tento měsíc a která by ještě měla proběhnout koncem tohoto měsíce a začátkem toho dalšího měsíce, ale další info ještě budeme teprve mít o betě, takže určitě sledujte kanál, naší stránku a určitě to bude i nás na skupině. Tak a tohle to by bylo pro rychlý informační video všechno. Já vám děkuju za zhlédnutí, děkuju vám za podporu a my se uvidíme u dalšího videa, takže čus.